Ahoj děti, na tomto videu si procvičíme orientaci na číselné ose. Prostě budeme hledat na číselné ose místa, kde bydlí jednotlivá čísla. Tak to zkusíme. Kde bydlí čtyřka? Jedna, dva, tři, čtyři. Tady. Ne, palec dolů, nebydlí. Aha, já nesmím počítat ten začátek. Jedna, dva, tři, čtyři. Jo, to je správně. OK. A co, kde bydlí jednička? Jedna, tady. Mám to správně, další číslo hledám. Kde pak bydlí číslo dvě? Jedna, dvě, tady, výborně. A kde bydlí číslo tři? Jedna, dva, tři, tady. Tak, teď už jsem žádnou chybu neudělal. Dokážete také vy takhle rychle hledat čísla na číselné ose?